To myslím ironicky samozřejmě. Ty mrtvoly tak rychle mízí. Potom ten týbek nemá smysl. Nemá opodstatní. Jo, jasný. O, kurva. Ne. To určitě nebyl ten poslední pavouk. Ach jo. To fakt nebyli, to fakt nebylo prasklý sklo, to jsou pavučiny. Hele, ten portál. Oh. Co to je? OK. To je horší. To mám jako zabít, jo? To bylo samozřejmě schválně, já jsem prostě nemohl ustát jeho neuvěřitelnou profesionalitu a zabil se. Ne, to jsem nechtěl. Ne, to jsem taky nechtěl. Wow, to je tohle. Je mi jasný, že musím chytat ty koule a zabít ho. Moc času. Jo, dobrý. Dobrý. To je prostě instantní smrt. Pytle, on se teleportoval. Wow. Já mám jít do prdele. To je stupidní. Dobrý, tohle je ještě stupidnější. Já si to uložím jak úhnu. Ne, blbý tlačítko. O pytle. No jak mám uhnout tomuhle. Ježišmarja, to je stupidita. Fakt lituju, že jsem vám to sliboval. Domek! Jirko, klid. Řekl jsem ho. Ne. Jsem musel přemístit. Ne, tam je. Trefil jsem ho, trefil, ty vole. Sakra. Safe. Oh. Ne, vedle. Fuck off. Já jsem udělal fuck off. No spíš on řekl mě fuck off. Wow. Vedle. Nechtěl bys umřít? Jo! Chcípni! No. Mimochodem vůbec, počkej, já ho můžu použít. Už má tak divný ruce.
do whatever it takes to get the artifact to me. I'll try to contact the others. Out. Aha, jo, jo, aha, jasně. Open that shit. Come on, hop, šup. Tak, pojďme na pavoučky. Huch. Aha. A pak můžu jako použít artefakt a nějaký dveře. Jo. Oh. Čo, to asi těžko projdu, můžu to třeba zpomalit tím? Jo, můžu. Umři! To bylo to nějaký účinný. To je docela jakože masakruje. No dobře. Takže jakmile uvidím něco takového, dobře, jak uvidím neplápolající si červenou mrtvolu s červeným oparem, tak můžu použít, jsem chtěl říct achievement, no ale... A jo, dobře. Co je ještě tady? Mrtačka, kterou nemůžu použít. Hmm. A samozřejmě skvělý světlo, který... Aha, nějaký artefakty, jo. Oprus. Nebo teda artefakty nejsou oprus, ale... Majlík. Jo, protože Kvitová prohrála nad Lina. Nebo s Lina. Což je fakt pruser. Takhle jedině, no. Aha, já ho zvednu, i když prostě odběhnu, dobře. Já si myslím, že musím počkat, až se to třeba otevře, abych to mohl vyndat, no a... Wow. Mám 10 nábojů, pojď do mě. Ne, tak si naser. Co to je? To je zní jak nějaký ventilátor. Tě vše mě nevyděsíš. Ti budu říkat modro koule. Jo, dobrý. Tak jo, to je atraktivní. Nightmare, obtížnost Nightmare. Já jsem zapomněl, že oni jdou jenom po mně, ale ne po sebe. Po sobě. A já bych mohl zkusit jednu věc. Blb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 l
Holy shit! Jo, střílí po sobě, super. Tak ale jde po mně, já mám jeden život, skvělý. Teď by to tu lékárničku chtělo. No. Tolik si můžu přidat. Můžu mít maximálně 21 života. Ne, tak maximálně můžu mít 25. Huch.
Tak jo, maximum je 25 života. Tak to bude fun. Oh. Jako co, vole? Jasně, ale... Mě nejde. Ale já... Říkal jsi něco? Au. Holy shit. Tak to nebylo nejlepší. Jo, jo, jo. Oh. Blfuk. Musím být ready. Co je tady? Tady není nic. Pět set. Moment, 16. Až budu mít příště ten geniální nápad a dám si obtížnost Nightmare. Tak jim, že se z někdo lísknete, děkuji vám. Jo, on jakože pode mnou, jo. No tak to je děsivý jako prase. Tak. Cože? Tuturum. Au. Jezus, já se netrif. Dobrý no. Aha. Jsem si zapomněl, kde jsem to uložil. To bude, co to bude celý playthrough o tom, jak já zdrám. Jděte do prdele s tímhle, ale fakt už. Fakt ne, já to chci rád, abych se bavil a ne, abych tady počítal každou sekundu. Umří! Měl jsem sen o tom, jak mě bude Resurrection of Evil bavit. A ne, jak tady budu čurákovat jako kretén. Doufám, že v tom lékárnička aspoň. 516. Granát. Prostě granát. Granát. Tak aspoň tohle. 40 nábojů. Wow. Já jsem zapomněl, to jsou taky ty skvělý granáty, co fungují jako ten skákačcí míček. Hopík. To jsou hopík granáty. Zase, vole. Ty vole. To byla moje největší chyba. Kdybych si dělal sestřík největších chyb mého letošního roku, jednou už mám. Protože nemůžu vytáhnout baterku, když přebíjím. Co to je za stupiditu? Přestanu přebíjet a vytáhnu baterku, ne?